krásně stal. To bylo vlastně v září teďka, 28. září to bylo 3 roky, co vlastně Krištůfek měl úraz hlavy, tím následkem tonutí. Tak, vidíte, že Krištůfkovi se to moc nelíbí stát v těchto fazolích. My mu přesto stimulujeme plosky nohou. Jak dělá husa? Co? Gaga. Gaga. Tohle není koník? To je IA. No, řekni IA. No, IA. To je osel. Měsíc, 2, co já jsem ho musela ještě držet za trup a teďka už mu stačí ta opora za ruce a on je stabilní. No, řekni takhle, dělám chrochro. Já jsem vlastně odjela té porodnice, jsme měli jakoby plánovanýho toho císaře. Tam jsme byli asi 4 dny, už jsme měli jakoby, už jsme si s mamkou volali, že oni jakoby pojedou, že už se pakujou a pak vlastně nikdo nejel, pak jsem dostala akorát vlastně zprávu, že přijedou díl. No a přijeli až vlastně o 7:30 večer, vlastně bez Krištofa. S tím, že vlastně je Krištof na té jipce, že ho našli, když se vlastně spakovali domů, tak že ho našli v tom potoce, nebo taťka ho našel v potoce. Třeba vevnitř Kríša ještě furt má tendenci dávat pěstičky a tady už na té trávě docela pěkně tu pěst vypustí a roztahuje krásně prsty, což my potřebujeme. A taky líp leze, protože tam přece jenom ty receptory víc pracujou. Takže vlastně Krištůfek vlastně, on pak byl na týpce, dali ho na tu neurologii, aby tam měl víc klid, aby se snažil jakoby spát, protože on vlastně spal třeba jenom půl hodiny, hodinu denně. On vůbec jakoby nespal, on byl stále v křečích. Měl jakoby rozkousaný vrty, jazyk, to má doteďka má jakoby jízvy na tom jazyku. Protože mě opravdu jenom prostě byl v křečích, on neviděl, přestal vidět, slyšet, vnímat. Teď ji dáme doleva, doleva, doleva. Super. On vnímá tu stranovost toho zvuku, jo? Teďka mu budu říkat, kterou se bere. Nahoře, nahoře, nahoře se ber, nahoře. Super. Oni v té době, když byl na té neurologii, tak se začal přemýšlet o tom, že by se poslal do té hyperbarické komory. To je v Ostravě, kde to funguje vlastně, kde se dávají lidem jakoby masky s čistým kyslíkem a dělá se přetlak. Ahoj, jak se jmenuješ? Kočička? Ne. Ty jsi kočička? A tam začal strašný zlom, opravdu. Oni říkali, že buď tomu to pomůže, a nebo prostě zůstane v tomhletom stavu, v kterým tam odjel. Že vždycky si to nepodaří, někdy se ten stav jakoby zhorší, ale u něj už se neměl co zhoršit. A jak dělá? Uf? Uf! Takováhle je to dřina. No taky koukni, co si naložil za batoh, viď? Je, má naložíno, viď? Jak dělá medvídek na kočičku, aby uhla? Tutu, tutu. A tam začal najednou prostě jakoby vnímat, jakoby začal pomalu vidět, slyšet. Jo, to bylo úplně strašně zázračný úplně to. Tak kdyby mu mě píchli nějakou injekci, on to... Nebo mně to tak přišlo, asi pro Martina to bylo horší, určitě, jako. A pohádky je konec, řekni. Viď? Nazdar. Malé kotě, mňau, mňau, spátí v botě, po robotě, nechali šikula.